Vítám vás u miniseriálu o GPSR neboli GPCR. V prvním díle si povíme, co to GPCR je a koho se vlastně týká. GPSR je aktuálně strašák všech výrobců a prodejců, protože ukládá nové požadavky na administrativu spojenou s výrobky a s jejich prodejem koncovému spotřebiteli. Používá se ta zkratka z anglického General Product Safety Regulation. Jinak celým názvem je to nařízení Evropského parlamentu a Rady EU číslo 2023/988 o obecné bezpečnosti výrobků. Tady pod tím číslem to najdete normálně na internetu, celé to znění, kdybyste to chtěli číst. Administrativa spojená s tím nařízením je opravdu poměrně obsáhlá a řada výrobců a prodejců si s tím neví rady. To nařízení je navíc účinné už od 13. prosince 2024, takže teď je opravdu nejvyšší čas se zavedením těch požadavků. Mě požádali kamarádky, které vyrábí a prodávají rukodělné výrobky, abych jim pomohla s převedením těch požadavků do praxe, s tím, že tomu nerozumí a neví, jak to vlastně mají udělat. Mé jméno je Marie Duchaňová a jsem zkušená manažerka kvality na volné noze a mám s aplikací podobných požadavků bohaté zkušenosti z průmyslu. A protože ty požadavky jsou opravdu obsáhlé, snažím se co nejširšímu publiku z řad podnikatelů pomoci s jejich aplikací prostřednictvím například těchto videí. GPSR stanovuje základní pravidla pro bezpečnost výrobků pro spotřebitele uváděných na trh EU. Přitom nezáleží, jestli jsou ty výrobky nové, použité, opravené nebo upravené, anebo jestli jsou zadarmo. To, co je důležitý, je v té první větě, že se jedná o výrobky pro koncového spotřebitele, čili nepatří sem do té regulace, nespadnou výrobci, které vyrábějí pro jiné firmy, díly, součástky a tak. Prostě ten segment B2B to neřeší. Řeší to pouze segment B2C, takže ty, co dodávají konečnému spotřebiteli. Druhá podmínka je to, že se jedná o spotřebitele v Evropské unii. Takže nezáleží na tom, kde ten výrobce je. Vlastně je to nařízení cílené na výrobce a dodavatele z Číny. Důležité je, kde je ten spotřebitel. To nařízení má zohlednit vývoj nových technologií a online prodej, zajistit lepší fungování postupů stažení výrobku z oběhu, čili procesy, které už nyní fungují u potravin, tak mají být aplikovány na všechny výrobky plošně. Má vytvořit rámec zejména pro výrobky napodobující potraviny, ale jako takové má doplnit harmonizační rámec těch norem Unie. Týká se to povinností poskytovatelů online tržišť, povinností hospodářských subjektů v případě nehod, práva na informace a na prostředky nápravy pro spotřebitele, jakož i stahování výrobků z oběhu z důvodu bezpečnosti. Pokud máte dojem, že se tady dostáváme do té roviny známé z Ameriky, jakože kočka v mikrovlnce, tak je to přesně tenhle druh nařízení. Máte štěstí a nařízení GPSR se vás netýká, pokud vyrábíte nebo prodáváte léčiva, ať už pro lidi nebo pro zvířata, potraviny, krmiva, jakékoliv živé rostliny, živočichy, něco z nich vyrobeného, vedlejší produkty živočišného původu, odvozené produkty, přípravky na ochranu rostlin. Dále, pokud vašimi artikly jsou dopravní prostředky, které ale provozuje někdo v rámci služby, takže třeba autobusy nebo vlaky, potom letadla. Poslední výjimkou jsou starožitnosti. To nařízení se tedy nevztahuje na služby, ale na výrobky, které jsou dodávány nebo poskytovány v rámci těch služeb, se to vztahuje. Jo, tam už přichází do přímého styku se spotřebitelem a je třeba spotřebitele chránit. Pak se to nestavuje na výrobky, jejichž bezpečnost je upravena zvláštním předpisem, ale jenom v tom rámci, kde jsou upraveny. Teď mluvím třeba o kosmetice nebo o keramice.
To GPSR se použije na ta hlediska a rizika nebo kategorie rizik, které se netýká ta primární regulace. Takže pokud nejste v těch vyjmenovaných potravinách, léčivech a tak dále, tak je třeba u všech ostatních výrobků se podívat, jestli opravdu všechna hlediska a všechna rizika jsou v té vaší regulaci pokryté. Poslední výjimkou, na kterou se to nestahuje, jsou výrobky, které musí být před použitím opraveny nebo upraveny, pokud jsou jako takové uváděny na trh a jasně označeny. Vidíte, že ten rozsah té regulace je opravdu obrovský. Absolutně nezáleží na tom, jestli se jedná o velkou firmu, malou firmu, jestli vaše výrobky jsou certifikované, jestli na nich máte to CE, jestli firma jako taková je certifikovaná, jestli vyrábíte, tam vlastně je vyňato jenom těch pár skupin těch výrobků, všechno ostatní vlastně musíte prověřit. Pokud jste dokoukali video až sem, tak se vás pravděpodobně GPSR týká. Smutnou pravdou je, že ho nelze ignorovat, byť ten přínos v reálném životě je žádný nebo minimální. Jde o to tedy ho aplikovat tak jednoduše a efektivně, jak jenom to jde. Tím, že se to týká i těch nejmenších výrobců, kteří nemají šanci na zázemí oddělení kvality, tak jako velcí výrobci, je moje podpora cílená primárně na ně. Nicméně i další subjekty, jako větší výrobci nebo třeba prodejci, kteří také nemají svá oddělení kvality zaměřená na tu provozní dokumentaci, tady najdou důležité informace. Na odkazu, který vidíte teď na obrazovce, dám ho i pod video, abyste se mohli prokliknout, najdete webinář, kde jsou podrobně vysvětlené všechny požadavky, všechny náležitosti a jak to udělat chytře. Šablony těch dokumentů, které vám pomohou vytvořit ta lejstra, která musíte mít. Checklist, abyste na nic nezapomněli. A já se s vámi budu těšit u dalšího dílu našeho miniseriálu o GPSR.